Dobrý den, vítám vás v obci Ludvíkov, která se nachází přibližně 3 km od Karlovy Studánky a připravil jsem si pro vás tuto chatu. Je to celoroční chata a je po rekonstrukci. Pojďme se na ní podívat. A pokud jste milovníci saunování, tak pro vás tu saunu tady máme. Pojďte se na ní podívat. A pokud máte zálibu sbírání hub, anebo jen tak se procházet po lese, máte to i hned za chatou. Tak co na tuhle nádheru v tak krásné přírodě říkáte? Jestli vás to zaujalo a líbí se vám to, neváhejte mě kontaktovat. Velice rád vás přivítám na prohlídce. Ještě jednou, mé jméno je Josef Květon a budu se na vás těšit.